AETRTEC 211 D-Mini je elektronický výcvikový obojek s korekcí zvuku, vibrace a impulzu, který je nastavitelný v 10 úrovních. Obojek je vhodný pro ta nejmenší plemena psů od 2 do 40 kg. Obojek je dodáván s ponořitelným přijímačem až do 1 metru po dobu 30 minut. Obsahem balení je návod, duální nabíjecí kabel s adaptérem, plastový obojek, testovací výbojka a elektrody, a přijímač vysílače. Malá praktická vysílačka s podsvíceným LCD displejem zobrazuje na svém displeji síru signálu, ukazatel baterie, úroveň jednotlivých korekcí a tlačítka zvuku, vibrace a impulzu. Tlačítka jsou rozdělena pro každou funkci zvlášť, aby použití bylo co nejjednodušší. Kolečko po straně vysílačky umožní rychlým stlačením přepínat mezi jednotlivými psy a otočením kolečka nahoru či dolů zvyšovat nebo snižovat úroveň korekce. Samotná vysílačka vydrží v provozu až 14 dní a přijímač 1 den. Ukažme si správný postup párování obojku a přijímače. Přiložte magnetický kroužek na přijímači k magnetickému kroužku na zadní straně vysílače a držte do té doby, dokud přijímač nezapípá a nezavibruje. Poté zmáčkněte jakékoliv tlačítko na vysílači. Při správném spárování přijímač dvakrát pípne a zasne kontrolka. Modrá kontrolka blikne každých 10 vteřin jako náznak, že přijímač pracuje správně. Korekci zvuku vyzkoušíte tak, že nejdříve stlačením kolečka po straně vysílače vyberete přijímač obojku, který chcete použít. Stisknete tlačítko zvuku na dálkovém vysílači a pokud jste postupovali správně, přijímač začne vydávat zvuk. Při testování vibrací postupujte podobně. Stlačením kolečka po straně vysílače vyberete přijímač psa, který chcete ovládat. Nastavíte intenzitu vibrace a stisknete tlačítko vibrace na dálkovém ovladači. Chcete-li otestovat elektronický impuls, postupujte takto. Položte plastovou zkušební výbojku na elektrody přijímače obojku. Nastavte intenzitu impulzu a stisknete tlačítko impulzu na vysílači. Pokud jste postupovali správně, žárovka testovací výbojky bude blikat oranžově a obojek je tak připraven k použití. Děkujeme za pozornost a těšíme se u dalšího videa nebo v naší prodejně na Bohdalci.